Dobrý den, zdravím vás z obce Ořechov, který se nachází necelých 10 km od města Brna a zvu vás na videoprohlídku krásné stavební parcely, kterou najdeme na ulici Nová. Rovinatý pozemek o výměře 1492 m² si vás získá jak svojí polohou, tak i svojí severovýchodní orientací a na dnešní dobu velice zajímavým a typickým tvarem. Dopravní napojení neboli nájezd na pozemek je zamýšlený z ulice Nová, kterou jsou v protější části od pozemku vedeny i kompletní sítě technické infrastruktury, a to od obecního vodovodního řádu přes splaškovou kanalizaci, středotlakého plynovodu i elektrického vedení. Vaše vysněné představy o dokonalém bydlení musí respektovat charakter stávající zástavby obce. Nabízí se vám tak možnost výstavby jednopodlažního bungalovu či dvoupodlažního rodinného domu s obytným podkrovím. Zastavěná plocha a nádvoří smí tvořit až 35% z celkové výměry pozemku. Avšak je třeba brát na vědomí, že do této zastavěné plochy budou počítány i veškeré zpevněné plochy, kterými jsou například plochy teras, odstavná stání i sjezd na obslužnou komunikaci. Občansky velice bohatá obec Ořechov čítá necelých 2800 obyvatel a nachází se jihozápadně od města Brna na okraji Bobravské vrchoviny. Dopravní spojení do obce je zajištěno hned 5 cestami a najdeme zde i cyklostezku číslo 403. Veřejnou dopravu zde zajišťuje IDS Jihomoravského kraje na celkem 7 zastávkách. V obci najdeme mateřskou školku, základní i uměleckou základní školu, knihovnu, poštu, malé obecní muzeum, 3 tělocvičny, fotbalový stadion, lékárnu, několik obchodů s potravinami, restaurace, hostince a v neposlední řadě i kostel svatého Jiří a kostel všech svatých. Na poznávání této krásné obce budete mít spoustu času. Ale co nám je nabízená stavební parcela? Už víte, kde přesně bude stát váš nový dům? Jak bude vypadat vaše vysněná zahrada? Přijďte se o tom přesvědčit přímo na místo. Budu se s vámi těšit na viděnou při osobní prohlídce. Váš realitní makléř Konečný Jan, Remax Deluxe, Brno.